Nádherná loď a vede si úžasně. V 8.44 Columbia vstupuje do zemské atmosféry. Všechno vypadá normálně. To by snad mohlo být plazma. Podle tebe je všechno v pořádku? Co řídící systém je taky v pořádku? Řídící systém stabilizován. Všechno se zdá v nejlepším pořádku. Nikde nevidím nic zvláštního. OK. Je tu nějaký velký hluk. Potom, pouhých 22 minut před přistáním, v 8 hodin 54 minut ráno, přestala pracovat první z mnoha čidel raketoplánu. Pilotní kabina. Pokračujte. Zmizela 4 čidla na levé straně lodi. Proměření teploty v hydraulickém okruhu. Teploty v hydraulickém okruhu? Na levém podvozku a v hydraulickém okruhu. Columbia, Houston, máme tu před sebou vaše hlášení o tlaku v hydraulice, ale chybí nám další údaje. Columbia, Houston, kontrola spojení. Columbia, Houston, kontrola spojení. Columbia, Houston, UHF, comm check. Columbia, Houston, UHF, comm check. Columbia, Houston, UHF, comm check. V 9 hodin 16 minut muselo kontrolní středisko přijmout krutou pravdu. Raketoplán havaroval. GC flight. Zamkněte dveře. Rozumím. Jedna 60 kilometrů nad zemí raketoplán explodoval. Všech 7 lidí na palubě zahynulo. Otázkou bylo, kde se stala chyba. Jim Oberg pracoval v řídícím středisku NASA víc než 20 let. Podle něj smrt 7 astronautů a ztráta raketoplánu nebyla jen nešťastná náhoda. Je přesvědčen, že zatím stálo lidské selhání. První reakce je samozřejmě, ach ne, zase. Co jsme udělali špatně? Vždyť přece s raketoplánem umíme létat bezpečně, dokázali jsme to 100x. Něco se při přípravě letu muselo udělat špatně, a to v rozhodovacím procesu. Někdo v našem týmu neudělal svoji práci dobře. Člověk má pocit hrozné ztráty, ale také zrady. Oberg si klade několik vážných otázek. Museli opravdu astronauti zemřít? Neudělal někdo z NASA osudovou chybu, která způsobila katastrofu? A když ano, jaká chyba to byla? GC flight. Lock the doors. Copy. Hned několik minut po neštěstí se vyšetřovatelé NASA pustili do práce. Všechno začalo pokynem, zamkněte dveře. Příkaz zahrnuje pokyn neměnit konfiguraci počítače. Je tam seznam všech dat, která musí být zajištěna.
Nikdo nesmí s nikým mluvit a neměl by zapomenout na nic, na co myslel ve chvíli neštěstí. Žádné telefonáty, nesmí se mluvit s nikým mimo místnost. Všechno, co se řekne, se zaznamenává. Musí se zamknout dveře, aby nikdo nechodil ven ani dovnitř, aby se neztratil žádný důkaz. Dokonce i všechny myšlenky se musí zachovat. Všechno se musí okamžitě zaznamenat, aby někdo třeba za několik měsíců mohl tyto záznamy zkoumat, protože jedno pozorování nebo jedna myšlenka by mohla celý případ objasnit. Na scénu vstupuje admirál Hall Gehmen, který byl pověřen vedením vyšetřovací komise. Po katastrofě Challengeru se kompletně předělala všechna bezpečnostní opatření. Jedním z nich bylo vytvoření stálé nezávislé vyšetřovací komise, která byla telefonem okamžitě povolána na místo. První, čím komise začala, bylo zajištění trosek raketoplánu. Tohle je část křídla, protože má destičky na obou stranách. Klasickým způsobem vyšetřování každého leteckého neštěstí je sestavení všech částí letounu, které se podaří najít, aby se našla příčina havárie. Hledá se ta součástka, která selhala nebo se rozbila před vlastní katastrofou. Spousta částí se zničí nebo poškodí při nárazu na zem. Rozlišení poškození způsobeného nárazem od poškození, které náraz způsobilo, je hlavní problém, který musí vyšetřovatelé řešit. Zajištění trosek se ale v tomto případě ukázalo jako velice obtížné. Na katastrofě raketoplánu Columbia je několik unikátních věcí. Za prvé, trosky jsou rozptýleny na největší ploše v dějinách letectví. Jsou to stovky a stovky kilometrů čtverečních, protože raketoplán se rozpadl ve výšce přes 60 000 metrů při rychlosti mnoho tisíc kilometrů v hodině. Chodili jsme v rojnicích po polích, našli jsme trosky ležící na místech, kterých se už dlouho nedotkla lidská noha. To všechno dokazuje, jak obtížné bylo toto hledání. Ukázalo se, že trosky raketoplánu jsou roztroušeny na území 3 států. Dodnes stále téměř 2/3 chybí. Vyšetřovatelé si brzy uvědomili, že obvyklý přístup v tomto případě nestačí. Naštěstí měli k dispozici jeden velmi důležitý důkaz. Ten spočíval v určení okamžiku, kdy ke katastrofě došlo. Raketoplán se rozpadl během specifické fáze návratu na Zem. Klíčovým důkazem pro vyšetřování tohoto neštěstí bylo určení okamžiku, kdy k němu došlo. Bylo to krátce po vstupu do atmosféry Země. Raketoplán vletěl do atmosféry obrovskou rychlostí. Při takové rychlosti vzniká teplota až 1650 stupňů Celsia. Představte si to množství energie při rychlosti více než 27 000 km v hodině. Tření vzduchu, který proudí kolem kosmické lodi, a nárazové vlny vedou ke vzniku velice vysoké teploty. A právě ve chvíli, kdy teplota dosáhla nejvyšších hodnot, došlo k neštěstí. Pro vyšetřovatele to bylo důležité vodítko. Teplo je největším nepřítelem raketoplánů. Durel, který je hlavní součástí kostry letounu, jednoduše tak vysoké teploty, jaké vznikají při návratu kosmického plavidla na Zem, nemůže vydržet. Když se žár zevnějšku dostane dovnitř raketoplánu k jeho duralové kostře, hliník se začne tavit nebo dokonce hořet.
Konstruktéři raketoplánu proto vyvinuli složitý systém zepelné ochrany.